Ahoj lidi, vítám u dnešního streamu. Dneska to je z takové hry, dá se říct takovou zajímavou hrou. Je to taková hra, já už jsem stále tady postavil něco. Je to taková hra, kde se vlastně staráte, aby vám prostě nezničili vajce nebo penízky, takhle. A vy musíte vlastně zautočit na ty, nebo tady ty věci prostě zautočí na tu věc. Tak. Ale první potřebujeme, dáme sem nějaký ty odchytávání něčeho, nevím přesně čeho, ale prej jsou dobrý, takže jdeme na to. Ale já už nemám dřevo tolik, nemám tolik dřeva. A co má lehčinu, když zapneme, jo, už to nabírá, tak pojď. Tak, jasně, a to pak můžu vždycky nabrat najednou. Tak, a my ještě teda nezačneme, tak já tady ještě dám tohleto a tady to taky napojím, aby to už začalo. A musíme ještě udělat nějaký to osvětlení, nebo spíše takové, dá se říct, které vlastně bude dávat tu energii. Čím více energie vlastně, tak tím lepší to bude. A já ještě tam chvilku počkám, ale už bych mohl stavět tady, já už tady stavím jakoby základy, aby to už bylo nějak hotový, nebo nějak udělaný už. Já stále kliknu jenom tohleto a musím zapnout. Tak, už to začíná, takže já si vemu i lepší sekeru, trošku se mi to taky laguje. Jak je to tady plno lidí, tak. No, jdeme na to. Ještě tady musíme nabrat víc a víc věcí, ale to už je už jako málo. Potřebujeme co nejvíc dát zatím teda dřevo nám vystačilo. Já teda zase vemu tady od těch strojů nějaký ty kolik jsem dostal? Tak co, kolik dostávám? Jednu. OK. Já se tady dopodívat nejdřív sem. Já se tady dopodívat. Alo, kolik mi dáš? Pojď. Dva. Dobře, tak máme zatím málo. Nevadí. Takhle. Trošku tady dáme více reproduktorů, nebo těch, to budeme potřebovat. Klidně se netěžte, hlavně aby mě nezabíjeli. Tak, máme všude reproduktory, takže můžeme, nebo spíše, dá se říct takový paprsky, nevím jako přesně, ale možná video, ale nevím kdy přesně. Tak, my už bychom mohli teda stavit nějaký ty obrně věci, aby to tolik bylo velký. Je, máme toho dřeva dost, takže to nevadí, jestli nám dojde. Ale hodně, tak co, dáme se podívat. A musíte taky i hlídat, pokud máte málo věcí, tak aby to už bylo hotové, protože tady vidíte sami, že já musím plno věcí sem dát, aby prostě to zabíjelo. Já se nám když tak takhle, aby to vypadalo trošku v pořádku. Ty peníze pak máte třeba k nový exke. Já nevím, jak se tomu říká přesně, X. A vlastně vy tady takhle prostě, jak bych to řekl, počkejte. Tak, já už teda jsem OK, koukám, že tady je ta velká. Bere to, jak já si vám tady dám trošku dřeva, abych si to tady mohl nějak ohranit, dát hranice nějaký. Jdu teda sebrat nějaký ty jejich zbory. O, dostal jsem docela dost. Dostal jsem fakt hodně, když tak dostáváte za každý vlastně, vám to samo těží, takže máte výhodu velkou. Tak, já to tady teda ohraničím, aby se sem nikdo nedostal a abych to měl obestavěný. Tak. Takhle, tak. A už to tady mám teda. Já už to tady obestavěl. A ještě přijdu tady a už nemám tolik energie, takže za chvilku tam dám nějaké ty věci.
Kolik máme ještě toho? Ty, bo ještě máme dost dřeva. Ještě jo, ale už to nepracuje, takže já už to dám za chvilku zase pracovat. Já to zase budu muset všechno stavit. A nemáme tolik dřeva nebo co? Ne. Dobrý, já mám tady to. OK, tak. Já teda vemu takhle, aby to tady tolik nevadilo tím. A už tady uděláme víc. Nějakých těch, kteří zabíjají, takže vždycky tady a ještě kde je nejc, tady je nejc, tady je vždy nejc, takže tady to bude jeden. Tak a tady se jenom otočí a už to bude zabíjet. Tak. Tady to bude zabíjet, což je docela dobrá věc. A dáme to ještě sem, tady to nemusíme ani dávat, tady tohle musíme dostavit. Já se to za chvilku podívám do chatu, nebojte. Ale tady mi vadí tamhle ten frér. To bude někdo pak muset zabít. Takže už víme, že si dáme dveře sem, tím pádem už máme dveře, už máme asi pár dveří. A my už nemáme dřevo, nám už nepracujou. Tak, tady ten, počkej ale, to se mi nelíbí. Okay. Takže tady budu muset tady jít s tém. Ne. Takže příště budu muset tady dát lidi pak další. O, ale oni se už dostali k tomu pásmu. Tak hlavně, aby nám nic neubrali. Zatím nám nic neubrali, ale dveře nám ničí, což mě vadí nemusí. Ale jo, máme dveře, takže já tady jenom tohle zabiju. A dám tady ještě tak piston dveře nebo nějaký ty, aby to chránilo. Dobrý, stánk to ani potřeba nebudem, ale tak jako hodit se to bude. Tak, už jsem to rozhobil. OK, nechci. Tak, už další vlna, jo. To už budu teda pracovat rychlejš. On mi to nepracuje. Dobře, tak já tady dám teda další věci, aby to už bylo lepší. A už se dostávají k tomu pásmu, kde už nás můžou hodně, no. Tak ještě tak jeď. Nabírej. Díky. Ještě toho koukám tolik nemá, tak já zkusím zabrat nějaký. Jo, už, hezky máme hrost. Tak. Jo, jasně, aha, já to udělám asi blbě, protože, ale jo, oni to i tak to nedají, takže když já udělám tohle, tak to vadí nebude, ale tohle bych mohl teda zabednit, aby tady teda nechodili tolik. Teďka začaly lagy. Dobrý. Tak, už to mají teda zase zabedněný. Tak už přijde další vlna, já už se teda připravím. Na další vlnu, já už tady začnu expandovat. Takže já tady vyberu teda nějaký pak to dřevo. Tak já jdu vybírat dřevo, já zatím dám, aby se to nabilo. A tohle není nabitý, což je dobrý. Což ne, já teda dobrý, ale tak co mám dělat. Počkej, oni ničí, aha. Tady zůstane. Já se podívám teda takhle. Tak, já se teda jdu podívat tak, OK, všechno by mělo být teda v pořádku. OK, všechno teda tady odklikám z toho mobilu. Jasně, já se koukám přes mobil, jestli všechno funguje, nebo jestli jste v pořádku. Jo. Oh, teďka začalo hodně, teďka on vždycky zničí, ale teď to nezničí, to je divný. Jsem měl mít lepší pozici, lepší věc. A tak jo, já stále nabrním tady, udělám hodně věcí. Tak, mám tady ten a dám to někam tu bombu, takže já tady hodím nějaký ty bomby. Ale už to začíná a hůř. Teda se mi nikdy nepodařilo. O, tady už je málo, jo. Trošky. By to mělo doufám ustát, tak já tady dám další ty, aha, my už nemáme
Dřevo nám odchází, což prý pravdu řek je to docela blbý. Tak, dřevo s náma, dřevo mi to dalo, tím pádem já tady udělám další ty na tutu, aby to dávalo všude. Já teda takhle, ale tady nám tady to mám strašně blbě postavený. Tady to můžu kdykoliv zničit. Tak. A tady budem tady muset obestavit hodně. Tak, už tady máme to znova postaveno a už to tady udělám i nějaký ty. Tady už to bude docela hard. Už máme, já nevím, ani kolika to levo. To taky, ale tady asi levo je nejsou, ne. Ale tady to musíme teda nabít hodně. Všechno by mělo fungovat, tak já se jdu ještě podívat, kolik nás tu je. 9 minut, OK, mělo by to být OK. Tak, já se teda podívám do chatu. Zase nic napíšte. Kolik máme toho, tady zase můžeme nabít. Tady to je docela k ničemu teď už. Teďka se hodně dostali k tomto jakoby pásmu. Kde už je jako hodně, abych spravil tak hodně věcí. Teďka ale docela nepříjemná je to, že oni nás zadávají. Takže trošku bych si měl začít házet tady ty granáty. Nebo já bych mohl vlastně i tady mlátit, takže já tady budu mlátit. Mám strašně málo HPček, ale co bych neudělal. Tak jsme prohráli, ale hezký rekord. Tak. Zbytky těch dalších, což je v pořádku, vlastně vám to přidal hodně věcí. Já natěžím nějaký ty věci. Takže já jdu natěžit nějaký ty nový, další a další věci. Já jdu na to, tak. Já jdu pro to dřevo nějaký. Teďka čeká, až vůmí nějaký ty věci. Abych měl tak 180 lidí, já prostě nevím. Teda pořád tady těžím, nevím proč se mi chce těžit, nevím. Netuším. Tak, jo, dobře. Tady to můžeme tak vytěžit, no. To bylo přesně. Tak, zase tady dáme vajco, nebo co to je. A jo, už bychom mohli teda začít dávat tady ty věci zase. Zase takhle. A dvě takhle bychom mohli dát. Dva takhle, jeden takhle a dva takhle. To zatím stačí. Já myslím, že to hodně příjemně stačí. Tak, já už to dám, aby to už těžilo, já dám tady, už aby to i dávalo. Tak, hodně teda máme. Tady máme ještě dost. Jsme měli 8, takže teďka to bude vydělávat velké peníze. Já už bych začal trošku začínat se bránit. Ale první bych chtěl udělat jednu věc, a to je s tou věcí, nebo spíše s tou, co těží. Když těžíte, tak je to o hodně lepší. Já už ji tady dám sem a sem se mi nevejde, to musím zase tady to vytěžit. Tak. Mám teda dvě. Já tohle to naplním, aby už mi to bralo nějaký ty suroviny. Tady to mi taky, aby dávalo suroviny. Aby prostě všechno dávalo suroviny. Tak. To teda nabírám všechno, už je to zase, už zase rozjíždíme. Já teda tady udělám nějaký ty dvě dřeva. Když tady budou dveře, takže to je jasné. Takže dveře budou tady, já můžu udělat takhle. Takhle aspoň, nebo já nevím, mě to nejde, nevím proč. Tak co, kolik si natěžil, frér? Tak, kolik jste tam za chvilku natěžili, natěžuji 150. Výhoda. A ty jsi vytěžil dost kamene. No tak to se hodí.
to se vždycky hodí. Tak, já už to tady můžu tady dávat, nějaký ty bodláky, ať je to trošku hard pro ně, ty zamíky. Že pokud nemáte hodně, tak jdeme při ně. Takže docela dobrý, už to zabíjí docela rychle, což OK, což jako mi nedělá problém, to klidně, to takhle pořád jde. Já teda z tady musím udělat dveře, aby to vypadalo trošku líp, nevím, jak bych to řekl. Tak, už máme teda dost. Tak uděláme zase dveře, no. Tak jo, tak my uděláme teda dveře, už to ale zabíjí dost. Tak. Já už to tady také zaberu i tady. Tady to taky zaberu. Já bych tady i zabral tady prostě takhle horkem. Takže budu muset dělat nějak opatrně. Přemýšlím, jak to postavit, protože je to docela hard jako. Něco stavět, takže on to docela dal zabrat. Takže já už to tady teda nějak dostavím a uvidíme, no. Já už to tady takhle nějak stavím, aby to vypadalo trošku dobrý design a takovéhle věci, tak já už to můžu, ale ono se dá. Čím více ta dřeva, tím líp, ale zatím se nám nedaří hlavně s dřevem. Dřevo nám zatím těží strašně, ale strašně pomalu. By možná nebylo, bylo by dobrý udělat takhle prostě to celé takhle to. Jako lepší to asi opevnit, já to tam opevním, aby to tolik tak rychle nezničili, že kor jako tady je docela dost. Tak, já už to tady, jo, prosím, to jo, vystačí hezky. Tak, už to je dobré, už nás tolik nehyt. Už to tolik není jako předtím na začátku, jak jsme dopadli. Tady už to je trošku lepší, už je to, už se to trošku rozjíždí na velký jedy. Vlastně, když takhle ničím, tak nevím, kolik dávám. A já už to nebylo další, aby už měli na další, aby mohli dávat a dávat víc a víc. Tak, koukám, že dostávám dost zboru. Jo, tak. Tak. Hodně tady už mají docela nabráno, jasně, to žlutý, jasně. Jo, tak oblast stonu zase, nebo stonu je víc, jakoby, že to chápu. Já teda tam tady ten nějaký ty vody, já vůbec nevím lidi ani k čemu to je, jestli to je nějaký whiter. On to je, pak se můžete dělat, pokud chcete, tak se tady dá udělat prostě nějaký ty věci, nějaký ty pokusy, nevím přesně. Ale teďka nevím, jak se to dělá, je to strašně zábavná hra, zabaví vás to dost, jako je to taková, dá se říct, dobrá hra. Je, hele, tady už to ničili. Dá se udělat, jakoby, dá se udělat, že uděláte dva domy, prostě. Tady se nevím, jestli tady dělat přesně dva domy, ale jo, dá se prostě, dá se všechno. Já už tady takhle postavím nějaký ty zbytečnosti. Už to jako tady, už to je zbytečný, že jo, tady už to můžeš jen tak nějak. Tady už to, tady už se s tím nemusíš párat, tady už to prostě najedeš, prostě tady to uděláš, že jo, tady ten oblouk, to stačí. Hlavně aby, hlavně do těch boků, aby se udělal ty oblouky nebo takhle. Protože tam práženo nejvíc, takže tam to musím také zazdít třeba. Jasně, a ty koule dávají, no tak to je ale dobrý, to by to třeba je vedle, což bych mohl, no, udělat. Tak, koukám, že už to dochází tady, už to tady dochází. Ale ty málo se dostávají k nám, což je fakt dobrý. A tady to už můžeš taky ničit. Dobrý, tak to je ale hezký, tak to tady postavíme nějaký ty hry pro ty další, nějaký ty věci, blbosti, prostě nějaký ty blbosti, tak, ale tady to je docela jako, podle mě dobrý, podle mě,
Ale tady to nevím, proč tam dávám. Nevím. Tak, ale já už tady dám poslední. A jo, už to máme teda postavený. Tady střílím, už to bude tady dobrý. Přesně někde svítí, kde jakoby by měl být dobrý. Jo, jasně, tohle stří granáty. To by se tady hodilo teda. Fakt extrémně, jen do toho východu prostě. To je prostě nejlepší. Ani jsem o některých věcech jsem nevěděl. To je samozřejmě, ale tady to je wow. To mě docela, ta hra baví, je to docela zajímavá. Já už to asi budu dělat další pak, další už místnost, kde už fakt jako nevím, co mám dělat, asi budu dělat štíty a docela jako zábavné, to baví vás to třeba na dlouho, tady si můžete stavit prostě vaši velkou pevnost, že prostě jo. Tady se ale dostanou hodně lidí, tady jo, tak. Tady zase můžeme, tady je 40 lidí, tady můžete stavět takový velký blá krámy, že to je wow. Docela mě ta hra baví. Sama o sobě, ona strašně je příjemná, dobrá. Není taková, jako dá se říct, není taková nudná. Je to něco jako rast, takový rast, ale tady to je takový, dá se říct, takový rast. Já to dělám dva východy, jdeme na doby, nás chtěl někdo napadnout a tady už to vypadá na napojení. Tak, to je dobré, ale já tady dělám takový ty průchody. Tak, teďka koukám ještě tam střílet, takže se bude čekat dlouho. Tak, a už nám došlo. Strašně hodně, máme tady už všechno skoro. A všechno mám tady, kromě teda postavit ještě něco můžu. Což jo, je dobrý. Možná si dáme příští, možná ještě nějaký ten stream z tohohle, z té hry. Pokud se to bude bavit. Tak, já už tady mám další a to teda za 18 000. OK, tam to si vyděláme rychle. A ještě tady nám chybí tohle, tak tohle bude docela, na výhradu řekl, těžký. Tady vlastně můžu těžit, což je ta výhra. Proto já to chci udělat takhle prostě. Dát tady prostě jako výhle ty blbosti, jako prostě, aby to tolik neníčili a takovýhle ty věci, aby to tolik neníčili ty rohy hlavně. Tak, konečně už to mám dostavený, už to konečně, můžu tady si těžit, už tady je fakt jako extrémní, mě to strašně baví. Asi to bude dvouhodinový stream, nevím přesně, ale jo, baví mě to strašně, takže jo. Teda to nevadí, tady to už tank jakoby ničí samo. Já si tady můžu dát maximálně vylepšit úplně na extrémní částku. Teďka koukám, začínají být těžší a těžší, což já tady úplně vymlátím úplně naraz. Takže to je hodně, hodně dobrá věc, což jo. A chválím ty, co to udělali, že prostě kvalitní, zábavná hra. Vlastně já tady, teďka už tady musím tak docela zabíjet už. Ale vydrželi jsme co nejc vlny a nevím ani kolikrát to jsme lidi. Takže tady bych to mohl nějaké udělat. Wow, takže docela začíná mě to hodně lidi bavit. Jako neuvěřitelný je, že tady to není nekonečný, ale prostě můžete mít kamen, prostě můžete mít prostě všechno, co tady můžete vidět. A jako já to z druhé strany jenom udělám, tak nevím, počkej, jak se tady dostat ven. Tak se už nedostanu, ne? Jo, tady dolů, tady. Bych to tady musel nějak opevnit. Že bych potřeboval udělat jednu věc a to je tady ta. Aby to trošku, jakoby, takhle prostě a udělat to nějak extrémně hezky. Aby to vypadalo trošku a jo,
docela mě to začíná bavit, ale přesně lidi nevím, jestli tam mám udělat nějaký dveře. To udělám z jedné strany, to udělám lidi z druhé strany, tady to asi bude lepší a už to tady budu muset opevnit. Tak. Už tady máme dost a dost a dost a dost a dost věcí. Tak, koukám, že už to je plno lidí, takže... Nebo ne, plno lidí, spíš plno zombíků už. Takže už si připravím meč a už tady budu killit, už tady budu ničit, už tady bude zabíjet. Tak abych je tady všechny zabil, protože jak se dostanou k jednomu, tak je to strašně těžký a koukám, že už tady i začínají zabíjet. Takže já tady zabiju. Oni se budou asi teleportovat, ale to nám k ničemu lidi nevadí. Jo. Tak už to teda zabilo, tak já ještě zabiju tady ty zbytkový, ty zbytky tady. Tak, tady ještě teda zabiju další a tady to, tak. Tak já teda jdu prodat, jo. Tam je další, jo. Další hajzl. Tak. Jo. Jej. Tak, lidi, já ještě teda musím něco udělat. Co nám to tady, kolik nám to tady vytěžilo? Já teda tady dám takhle, aby tady už těžil další. Tady nám to vytěžilo dost, tady extrémně dost na to, že toto. A kolik nám to vydělá? Kolik nám to dává? Kolik? Jo. A dají si udělat ty paněsi svoji, ale to se dozvím pak v příštím streamu, ale teď ještě končit nechci a ani nebudem. Asi tak hodinu nebo dvě bude ten stream. Možná, že to nebude tak extrémní. Trošku se mi zdá, že tam nedošáhnu. Jo, už dobrý, už. Já mám si docela kero, jasné, jasné. Tak já dám zase nějaký ten benzín, nebo co to je, kapacita asi. A já už tady dám další a budu muset dělat už docela hodně, čím víc máte těch dřev, to je to nejvýhodnější a to stačí, díky. Tak tohle tam musíme všechno zničit. A tady už nebylo tak a už tady můžeme projít. A už je tady ta je dost. Jako neřeknu vám hodně, ale už máme 8. vlnu. Je to docela dost na to, že máme teda pár vln před sebou. Docela dost vln, takže už to tady teda opravuju. A tady, tady to ještě musím teda zničit. Tam už to ničí, tam je ten strom a stánk zabít, takže... Trošku dobrý, že tam je ten strom, ale OK, to by mohlo být taky dobrý. Tak, už to nám teda zabíjí, nevím, jak je to zabíjí, ale prostě jo, zabíjí to. Tak. Jo, tak zase to tady můžeme opevnit. Jo, tady je fakt plno věcí, co ještě máme udělat, což je fakt neuvěřitelně hodně lidí. Ještě to je docela dlouhá doba na to. A jo, už to docela rozjíždíme, ten biznis. Už je to o hodně, ale fakt o hodně lepší. Já teda tady, co to? Trošku se mi to leguje. Hej, Lapro, ale jestli se mi nebaví, můžeš jít. Prostě, kdyby tady byl moderátor, tak mi to řekl. To mě... Nezajímá, že to nikdo není aspoň jakoby něco natočím po dlouhé době, co jsem dlouho nestreamoval, nebo spíše dlouho nenatáčel ani nestreamoval. Měl by tam vidět video, nevím kdy přesně, ale prostě vyjde. Tak čau, ach tak čau. A už si další stream. Tak já nevím, co ti na to říct jako. Ale OK. Tak, já už to tady natěžím nějaký ty... Ne. Takhle. Tam už nedošáhnu, jo. Nebo to. Oh, co to do... What the fuck? Ne, nech mi to. Zabij to! Tak jsme to asi dneska nedali. OK. Zabij to! Tak to asi nepůjde už. Tak jsme prohráli. Naštěstí to bylo teda málo. OK. Nevadí.
Tak omlouvám se prostě za tu kvalitu i znají to i mý moderátoři, že prostě mi nejde nějak, nechce prostě naskočit obez. Já zkouším ještě s tím fakt něco udělat, já prostě zkouším něco udělat s tím obezkem. Zatím mi nějak nechce fungovat, takže proto streamu přes ten program, který je vlastně sekavé, že se seká. Bych klidně natáčel i hry, akorát to se mi taky seká na OBSku, což trošku není dobrý. Ale co mám dělat, tak zatím to bude jenom takhle. Strašně se za to mám, za to grafiku a takhle. Tak já už teda začnu zase, začínáme, už mám zase 0 skore a už to zase začínám rozjet nějakou tu jízdu nebo takhle. A jo, už bychom tady mohli i trošku více expandovat. Jo, a už nemůžu stavět, protože už, jo, aha, já nemám oněcí. Dobře, tak jdeme na to a jo, posledních pár věcí, ještě mi potřebujeme 15 dřeva. Jo, nevím, proč jsem těžil tolik, ale OK. Nevím proč, ale jdeme na to, tak, trošku teda to tady takhle dám, počkejte. Počkejte, ještě chvilku. Tak, jdeme na to. Skype jo, tak, jdeme teda dveře, nevím proč tady dát. Jedny dveře, ale prostě nedá se nic dělat. Tak, ale udělám asi jedny dveře, protože ji víc asi dneska nestihnem. Ani, já nevím, ani jak dlouhý stream, já se za chvilku podívám. Aby to nebylo hodně dlouho, takže takhle. Mně stačí, když to bude těžit jenom takový ty malé věci. Zase já nechci, aby mi to těžilo hodně. Já prostě potřebuji nějaký ty věci, tak aby mi to už bralo 8, minus 18 gólů. Což jako bych chápu na začátek, že musím ještě. Já se nevím, že potřebuji nějaký ty věci, abych mohl expandovat a takhle. Ale tady musíte prostě ubrat goldy, což máte vlastně jde vidět. Tady na to má málo. No, trošku třeba budu potřebovat hodně, no tak co se dá dělat. Ale vydělalo to dost, takže za to jsem docela rád. A jdeme se na to. Já už teda zapnu tady nějaké ty věci. Ale teď to se mi docela líbí. Kdyby tolik měli jsme dřeva, tak nestěžuju prostě. Já jdu teda na to. A tady takhle jsem udělal dveře. Já už teda zapínám, o, hezky, hezky to ní, hezky je zabíjí, hezky to udělali. Je, trošku jsem to asi spletl, nevadí. Trošku mi nejdou co jsem chtěl. Jo, mě nefungují ty, OK. Ty budou muset asi, ty budou mít, asi musím mít blízko, ne. Ale už tady pošlu teda víc a více goldů, aby mi to dávalo co nejvíc goldů. Abych měl co nejvíc, protože čím víc, tím líp. Tak. Dobré, že tam zůstávají ty věci. Takže já jdu tam natěžit nějaké ty věci. Ještě teda nějaký. Čečil z Gameři, CZ, zdravím tě na streamu. Vítej, já se to vítám. Tak. Tohle už je dosadlové. Tak, už máme druhou vlnu. Už přijde druhá vlna. Já už se tak krásně těším na druhou vlnu. Tak to ti, kámo, gratuluju. To jsem rád. Já teda až umíc to odběratelů, tak se budu pokoušet, že příští určitě nedáme prostě 100 vstup, že nemám takový dobrý kanál jako tady Gamer, za to mu vlastně jsem rád, že aspoň dosáhl 100 odběratelů, takže určitě ti gratuluju. Tak, já už teda nevím, co mám dělat, tak já až asi. Ne, jak už některý moderátoři ví,
Jinak dlouho se nestreamoval, protože jsem buď neměl čas, nebo se někde byl. Dneska mám teda čas streamovat tak 2 hodinky, 3, protože dneska mám konečně výhodu a konečně máte tady ode mě buď stream, ano, nebo jste na záznamu, protože video zatím nevím, jestli vyjde, chtěl jsem natočit video z koupáku, jenže tam jsem prostě nenatáčil, protože byste měli blbý kvalitu. A já jsem se rozhodl, že příští rok možná příští rok bych si koupil příští na vodu takovou kameru, takže už by byly lepší záběry, zastříhaný a takovýhle věci. Určitě budou. V blízké době bych chtěl teda natáčet další a i s tou kamerou, co chci si koupit v roce 2018. Tak bych si chtěl koupit takovou tu kameru i na natáčení, prostě takovou dobrou. A možná, že zase to dám klip, možná videoklip, nebo prostě víte, jako speciál, prostě něco bude dobrý a nebude to takový blbý. Zase jako streamy tolik asi nebude. Počkej, ale já nemám. Počkej, aha, ono to už došlo. A proč já vůbec jsem za... Já nevím, proč jsem... Nevím, k čemu mám tolik kamene, ale hodí se taky někdy, tak doufám, že už můžu dát projít. Halo, můžu. Jo. Je to celá zabavná, ne? Zabavná, tak. Já to jsem nechtěl. Tak. Aha, já nemám dřevo. Trošku problém. Tak, já nemám tolik dřeva. Bam, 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 bam. Tak, dlouho jsem nedal, říkám, nestreamoval, za to jsem strašně omlouvám, ale nedá se nic dělat. Neměl jsem tolik času na streamování a takovýhle věcí, nebo ne blbosti, ale prostě věcí. A tolik času jsem neměl ani natáčet videa, ani nic, ale měl by v blízké době vyjít s někým, někdy jsem. Ještě nevím s kým, ale určitě v blízké době bych to natočil. Protože už tam máme 5 lajků a já bych tam chtěl udělat jakoby speciál. Nebo ne speciál, ale prostě další video, který je zase... nikdy jsem. Tak, já už to tady zpracuji nějak. Já tady i mluvím, když tak, abyste věděli nějaké informace, abyste věděli. Takže proč jsem nebyl dlouho, nestreamoval, takže tady vlastně jsem vám řekl, že proč jsem dlouho nestreamoval, ani nenatáčil videa. V blízké době prostě chci natočit nějaký video, nevím přesně jaký, možná o opuštění nějaký budovy, nevím. Jinak ještě od někoho mám... měl dát nějaký věci, což já mám, akorát mi to nechce dát, protože já to ještě musím dát. Toto je to, ale v blízké době možná vyjde, nebo nevyjde, ale no, vyjde video prostě. Nevím, jak bych to řekl. Prostě vyjde video. Tak. Já teda nevím, jestli tady někdo jste. A na záznamu, když tak všechny vás tady zdraví na záznamu. Docela se mi nedaří, abych pravdu řekl. Trošku jako docela se mi nedaří, ale tak jako ze začátku se každému nedaří. Ale dobrý je, že mám docela dobré věci. Tak, a tady už budu muset udělat dveře, což já tady udělám dveře. Tady bude takhle šir. Prostě hodně dlouhé dveře. Také i bossy tady i, ale ten je jenom, když máte hodně level. Nevím, kdo mohl dát 27 vlnů, tak nevím, já jsem ještě nikde nedal, maximálně na streamu jsem teďka dal 8. level, jinak málo kdy dostanu 8. level. Wow. OK, to používám docela často. To je problém.
Myslím, že na video jsem nikdy se mám taky dělal. Jinak nějaký ty... Možná bude ask podle to, jinak pak hledám nějaký sociální sítě, kde napíšu prostě ask a můžete mi tam napsat nějaký otázky. Jo, otázky. Tak bych to. Takhle. Tak zatím to tolik potřeba nebudem, takže já už to tady takhle ohraničím. Tím. A jo. Ale už bychom tady mohli i udělat ten, na to dřevo. Trošku by to bylo asi lepší, protože už mě to dostává štve, že tady už není to dřevo. A natěžíme nějaký dřevo. Tak. Bez netuším přesně, ale prostě se snažím. To se nám prostě dal. Tak, já už to nevím, tak už mi to, prosím tě, jo, děkuju, ber. Tak prosím tě, dej mi. Dostáš mi dalo dost. Nostroj mi dal dost. Tak, už to mám teda dal. A, oni nám už zničili nějaký ty věci, no. To je docela nepříjemné slyšet a vidět. A vědět. Tak, už to docela dáváme, ale zase to hodně. Hodně mi potřeba ty bomby, což já už tady nějaký ty bomby dám. Jo, už to tady bude dávat ty bomby, což jo, trošku je dobrý, ale pořád to není tak dobrý, aby jsme to dosáhli. Tak, já už teda dám další dveře. Nevím, proč jsem tady dal ten blok, asi jsem chtěl tady něco postavit. A v tuhle dobu nic nechci postavit. V blízké době prostě budu vydávat častěji štěky videa, budu se snažit, abych vydával častěji videa. A jo, budu se prostě snažit. Jo, konečně mi to vyšlo. A tady už to trošku zničilo šanci. Ten kámen, tak tohle je nepotřebné, tady můžeme zatím takhle ohraničit. Ale co nám všechno zničí? Zatím nás nic nezničí, kromě teda, co jsme teda viděli, nějaké ty věci. A ty tak nejsou tak důkladní. Já jim dám nějaký ty, jak bych to řekl, počkej, to je za chvilku teda, nevím, proč tady těžím, ok, ale, cože, už tak rychle popel, but, ok, dobře, tak tady udělám nějakou armádu, nevím, proč to tady mě staví, nevím proč, nechci toto. Tak už máme další volnu, jdete na to, když tak to prohrám. Počkejte chvíli. Tak, už jsme zase ve hře, zase jsem už ve hře. Když tak pokud slyšíte nějaký zvuk, tak vlastně zase nemám proč. Tak. Tak, já jsem to oznámil, ale docela, jako musím říct, že nám docela to zničili. Na to, že teda jim bylo, jich bylo málo, trošku bylo víc. Ach jo, tak, máme jenom dvě bomby. To musí nějak rychle zničit. Tak, jdeme na to. Tak, a jak to vůbec streamem, lidi? Jak dlouho streamem? Mě to teda ukazuje, jenom nevím proč. Tak, já se teda dopadím na stream. Jak dlouho? Tak, jo, tady. Chvilku čekejte, dva lajky, wow. Dobře.
Jasný. Mělo by to teda všechno fungovat. Doufám, že všechno by mělo fungovat, pokud teda bude FFG. Ale... A proč to kurva hraješ na superhrách? Kámo, to jde jenom na superhrách a já jsem prostě chtěl tohle dát prostě na streamu. Pokud se podívejte nějaký youtubery, tak taky začínali superhrama. Jakoby youtubem, takhle jakoby superhrama hráli, jo? Tak jenom pro info. Chvilku se kávej, počkejte. Jo, dva lidi. A já jsem se chtěl, počkejte ještě chvilku, omlouvám se za takových chvilku lagy. Docela dobrý. Tak. Smrtě, jo. 47 minut, takže ještě dáme do 10 hodin streameček lidí. Tak hodinový stream bude. A ne, no. Co nám tady všechno zničili? O, docela nám dost málo zničili. A to kolik bylo vlnu. What the fuck, už máme 8. vlnu. A to ještě... What the fuck? Ale jo, zničili nám moc. Zničila nám obě dvě. Ty, dobrý, nebo co to je? Já už fakt nevím, co to je. Já se jdu podívat ještě. To je jenom všechno, tady zdravím. Hop, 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 všechno dám pryč. Tak, já už to jdu těžit. Tak to dneska si nedoděláme všechno. Tak. Jinak příště klidně můžu udělat stream. A možná bude video, jakoby song, nevím, možná příští rok. Pokud dáme 100 odběratelů, tak se budu snažit něco s tím udělat. Já teda nevím přes několik to stěch, se musím podívat, ale možná si to kopím na stranu třeba nějakých těch vlogů nebo takhle. Může to se dát i do vody, což je hodně dobrá výhoda. O, ale už, tady je prostě tady ten, to je prostě nejhorší, no, ten nám to zničí. Já nemám. Já nechci si zničal. Tak jsme teda zemřeli, ne? Proč jsme zemřeli? Protože nám to všechno zničilo, bau. Zase máme dost věcí. Máme nasad hodně věcí. Nasad. No to je. Jdeme na to. Tak. Já teda takhle tady budu takhle asi házet, protože to fakt jako extrémní nejde. Tak, ale dá se udělat, jste viděli, rychlejší, že prostě už na to je postaveno. Ale nedoporučuju to, protože to prostě je to blbý. Jinak pokud bych i stone dal na wood, tak prostě by to trvalo tak, teď nám trvalo ani ne, protože my jsme měli hodně často dobrý stroj na ten. Takže kdybych dal tady prostě ten. Jo. Mně stačí, že já budu těžit vlastně. Já tady takhle klidně budu takhle expit. Ale nejvíc budu těžit tady prostě ty dřeva. Jo, natěžíme se hodně dřeva. To hodně lidí dělá, že se nám těší co nejvíc dřeva. Tak, nějaký ty luky a blbosti. Nějaký ty věci prostě. K tomu, aby jsme prostě vyhráli, nevím proč jsem to udělal, ale prostě, aby tady jsem tolik neumíral. Tak, už to docela hype. Vlastně. Tak. Tak. Tak
Tak zatím máme těžit. A když se nechal pak zabít a... Tak je to na mě. Takhle se viděl. Tak si počkáme. Tak vydržíte prostě z fa do fáze prostě dobré. Já teda dám to je, ne, já se dělám srandu, já jdu šetřit. Já lidi budu šetřit, pak uděláme nějakou velkou stavbu, pokud to dneska ještě stihneme, že nevím, jestli to ještě dneska budu stavět. Nevím. Tak. Okej, jdeme na to, prostě na to. Trošku se to teď laglo. Tak to je hodně dobrý. Tak. Ještě párkrát a jo, máme hotovo. Tak, já to dá pomáhá tady. Tak, vytěžíme plno věcí. Tak, už to koukám těží za mě víc a víc. Tak nám stačí jenom, když prostě budeme těžit. Tak. Easy. Takhle je dobrý uděláno. Prostě. Jo, prostě to bude brátky. No, opět se snažím, lidi, úplně mačkám, co můžu, ale prostě. Já se teďka úplně soustředím, abych třeba něco nepodělal. Je bomby, jasný. Tak mi to nepotřebujeme, jasně, my teďka budeme jenom těžit a těžit, takže hop, jasný, a pojď. Tak po 1000. Tak pojď, jdeme na to, tak mám 700, dáme 1500. To bude stačit hodně, to bude hodně. Ale co už, když potřebujeme víc a víc, tak co už. Koukám, že nějak nechtějí pracovat, už já tady já zase nabiju na 100 pro. A jete. Čup, pracuj. Tak. Jdu se pracovat, lidi. Omlám se, že pořád tady budu pracovat, ale o tom je tady ta hra, no. Ne, já si nic dělat. A už budeme mít 1000. No tak to je hodně dobrá věra. Ej, a nech mě bejt, prosím. Nech mě bejt takhle. Ještě taky ho fajte, počík. Ne, on mi ubírá. Má strašně dobrý věci. Tak aspoň 1000 mi dejte aspoň. O, 1000. Jo, tak pohled, ty mě pohled zabít, hej. Pivat? No tak mu má ten, Je hodně dřeva, jak to, že mám málo dřeva? Co, on mě vykne? No takže teďka opět mám málo zase, jasný. Když vlastně nemám, že to je zbytečný, nebo co jo? A jako jo, je to zatím málo, takže natěžíme co nejvíc. Ty golu máme dost, takže jako výhra. Jdeme na to. To je na kere. Poslední stovka lidí, poslední. Protože tady musím těžit dlouho. Ale to vám musí strojit, co? Mají jasný, dobrý. Máte dobré věci, tak pojďte. Máme jedna. Co na 1000, ok. To je někdo otrvané, jedna. A můžeme umřít, tak jo.
Já bych se nechal na další. Nevím, jak dlouho streamujeme, asi tak přibližně pár minut, pár hodin, pár minut, pár minut. Tak, víte, bla, bla, bla. Jo. To se začne sám. Já ještě jenom tady něco hledám. Parcel 5 minut, takže ještě 5 minut. 5 minut bude streamat 5 minut. Tak, já už nevím, co bych tak dělal, asi počkal bych do čtvrtý fáze, nebo do, ne, do pár fází. Do něco tady můžu vydělat nějaký ty peníz. To bude nejlepší něco. Teďka mě jsem si nahrabal. 5000 mi tak nevadí, ok. Tak klidně zničím, počkej, to zničím. Upgrade. $5. Stan ještě, počkej tohle. Jo, upgrade, aby mělo víc životu. Aby, ne, počkej. Heal. Jasně, aby měl, jasně, no, životu jasný, jasný, no. Nech mě bejt. Nech mě bejt. A. Tak 5 minut lidi, tak ještě dáme 5 minut poté. Pojď. Frér. Ne, nechci. Pojď. Pojď si jenom, pojď. Tak on mě tam zabiješ, jo. Mám jednu hápku. Gorily. Ponabí se. A já nevím, ani jak se nemí hápka. To je stejné, nevím. Nevím. Ale jo, baví mě to. Ne. Víte mi, to jsou strašný hejzlov. OK. Jo. Pojď sem. Ty zombici jsou strašně hajzlové. No a jasný, a já nemám vůd. Jak to, že nemám vůd? Cože? Já? My? Je tak, ale od... What? Nah, mě hitlu. Já se do, naposledy jdu podívat. Padesát sedm, ještě 3 minuty. Yep. Tak, ještě si ukážeme nějaké věci, což máme tady. Nějaké ty blbosti, jako je tadyto. Máte tady plno věcí, je tady jeden reproduktor, vlastně další věci, jako jsou blbosti, dveře. Tak, tady jsou ty věci některé, nevím, si tady dám všechny, dávám. Tak, ale OK, je to, abych pravdu řekl, wow, je tady fakt jako málo věcí, málo lidí, fakt málo, není to hodně. Sami to vidíte, vlastně tady nabijete a jede to, jede to. Vlastně si teďka ukážeme, co umí všechny ty stroje. Jasně, že bodláky píchají. Tohleto maximálně večer. Jasný, tohle jasný, to asi jde chápat. A další věci, jako jsou tyhle ty věci. Pak další máte třeba tady, toto hází koule, tady to hází, nevím teďka, a hází dynamity, když je, wow, dobrý. Tak, tohle zase vidíte, těží, nabijete, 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 můžete sebrat, je to taková věc, dobrá. No, tady to, potřebujeme tohleto, přijdeme takhle, dát to takhle k tomu. A vidíte, že za chvilku by nám to mělo přibýt, kolik toho máme, takže sami vidíte, počkejte. Vidíte se, jo, už to začíná přibývat.
už to vidíte, ale teďka to je pomalu, ale hodně to přibývá. Tak, jako další věc je Tide Stat, což jakoby přesně nevím co, čemu je, přesně to bylo k nějakému, k nějaký věci, je, sorry. Tady ta věc jakoby, dá se říct na produktor vlastně nabití asi něčeho, nevím přesně čeho, ale ještě jsem to neví, ne, to jasně, že bez toho bys nemohla projít, jo, že koukejte, jasně, dveře, jasně, že dveře, jo, dveře nemůžete prostě projít, jasně. A pak je tady, tady ta stěna, což je takové zasekávání. Tím pádem on si tak zastaví. Takže jo, tohle by mi nevím přesně teďka. Jo, už máme hodinu. Takže jo, pokud se vám stream líbil, určitě zanej lajkem. Pokud se ti stream nelíbil, dej dislike. A pokud chceš takovýhle videí, tak mě podpoř odběrem. Odběrem, jo. A pokud se ti, pokud chceš, tak mě může sdílet na sociálních sítích. Tak jo, pokud se vám video líbilo, já jsem vlastně říkal, to je jedno. Takže tak a zase někdy. Ahoj.